Dneska jsem přijelo to nejzlejší dítě. Sleduj až do konce, aby si viděl tohleto fakt hnusný a nejzlejší dítě na světě. Takže jsme tady. Za asi nějakých 5 minutek by tady mělo být to nejzlejší dítě na světě. Lidi, fakt se bojím, protože mi nám třeba tady rozbije náš pokoj. Přidám tady na hotel, jmenuje se to Klínovka. Doufám, že nám nic neudělá. Je to fakt nějaký agresivní dítě. Pojďme si přečíst e-mail od mamky. Občas zlobí a krade. Rozbíjí dveře. A lidi, to bude hodně těžký. Dokoukejte to až do konce, protože se fakt bojím. No, asi nějak tak už 2 minuty by se mělo přijít. Tak jo, lidičky, tak tohle bude hodně Dobrý, jdeme, pojď. Zabavím tě něčím. Tady třeba 2 balíky Pringlesek. Tady nemůžeš takhle házet věc, mama. Můžu. Nemůžeš. Můžu. To bude fakt zlý, musím rychle na záchod. Lidi, tak jsem tady. Lidi, mama. Lidi, tohle bude fakt těžký. Fakt se bojím, že tady za chvilku rozbije ty dveře. Lidi. Lidi, jak jste mohli vědět? To je strašně zlý dítě. Musíme tam rychle jít. Než tam zase něco provede. Ne. Co chceš udělat? Se neschováme. Lidi, ne. Já si dávám sud a potom vám řeknu. Já jsem tady slyšel. Lidi, ne, mě se rozbilo sklo. Lidi, rychle, kam odešel. Musím... Lidi, ne. Nech mě být. Usl. Teď můžeme spacifikovat. Konečně zdechl. Lidi, konečně máme trošičku soukromí. Lidi, zabili jsme dítě. Počkej, lidi, policie!